Dobrý den a vítejte v Sobotovicích u Brna. Hledáte krásné nové bydlení bez kompromisů? Jedno takové pro vás mám a ráda vám představím. Má dispozici 4 KK ve dvou patrech a patří k němu velká krásná rovinatá zahrada. Z těch nejkvalitnějších materiálů a velmi pečlivě provedený. Přijďte se přesvědčit sami. Ráda vás tady potkám na prohlídce.